Já jsem Maki a vidím se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme lesní obě od Niky, protože Venda si nebyl jistý, jestli jsme to točili nebo ne. Lesní obě už jsme nějaký točili, ale tohle vyloženě fakt ne. Děkujeme takhle předem, protože prej si to máme, jo, můžeme to točit spolu, Vendo, co jsem tady tak četla, jako každý svoje, anebo teda jenom já. Záleží na tobě, protože si holky tady prej s tím dali strašně velkou práci, tak jo, dvě holky a kluk, sorry. Já bych to spíš viděl na to, že to natočíme jako jenom k tobě, protože já to koukám, je to přijde pak jako ve finále jako hodně podobný, no, nebo si dobře, spíš to řekneme. A tak jakoby my jdeme hodně blízko a nikde se nerozdělujeme, takže je to fajn. To vám hned řeknu takhle na začátek, líbí se mi to prostředí toho lesa. Ježíš, jak já se těším do lesa, až půjdeme na houby, ne, že bych je jako extra jedla, to ne, ale ráda trávím čas v lese, protože se mi líbí strašně ten vzduch, ta vůně toho lesa a prostě jak tam svítí to sluníčko, no je to boží, těším se na to a úplně tohle mi to úplně připomnělo prostě nějaký les, kam vždycky chodíme úplně, tady ty šišky, ne? Jo, a hážu po lidech šišky, ale to většina lidí. Venda očividně už umřel, tak jako zkoušet tady nebudeme, já se taky do toho vrhnu. Naštěstí smrti tady nejsou vidět, takže díky bohu a doufám, že tady nebude žádný troll. Zeměpis, quiz pro Maky, náhodné otázky. Jak se jmenuje největší deštní prales na světě? Amazonský. Ne, vtáky, počkat. Ano. Pak tady máme, musím ještě najít takhle tu otázku, abych ji vůbec přečetla, jo. Příště možná trošku dál dávejte ty otázky, protože takhle je to strašně blbě, jako chápám se, ta kamera. Jakou rozlohu má největší deštní prales na světě? 5 milionů 500 tisíc nebo 5 milionů 300 tisíc kilometrů čtverečních? Dáme 5, 3. Já si myslím, že to je úplně totálně jedno. Jako. Je pravda, že to je úplně zbytečná otázka, že je to úplně lidem jedno. Jinak nefunguje mi checkpoint. To je divný. Takže mě funguje tady v pohodě, jo, musím ale jít znova. Jediný, co mě na tom checkpointu štve, je to, že dělá takový divný zvuk, už mě fakt otravuje, jak furt neustále umírám. Tak, velkou, já si zapnu zvuky, protože já nic neslyšela. Máme to teda víc nahlas víc a mám tady otázku, jaké je druhé jezero na světě na největším rozlohu? Superior a Victoria, jak mě to úplně nezajímá. Já bych řekl Victoria asi, ale jak to máš vědět? To je, ne, je to to druhý, ale čemu mi to je? To jako si tady mám dát zeměpisný atlas a mám tady ano, teda vyhledat odpovědi. Přesně tak, Maki. Součástí tohoto videa nebo tohoto obíčka je to, že si musíš vytáhnout atlas a začít v něm listovat. No, očividně to tak vypadá, lidi. A nebo otevřít Wikipedii. Úplně zbytečné otázky, ale jako jo, chápu, chtěli se tam nějaký zeměpisný jako skrz to, že já nemám ráda zeměpis, ale totálně úplně zbytečné otázky, které si stejně v životě nikdo nezapamatuje. Maki, tady máš speedrun, kdyby ti to nešlo, vedle toho máš modrou čáru, tak běž přes ňu. Okay. A mám tady Já tady mám, prosím tě, přírodovědné otázky. Přírodovědné otázky, to je krásný odpočinek, jako musí se nechat, že moc hezký, já si myslím, že tohle je jako zatím nejhezčí. Dobře, jinak, hele, já mám otázku, jaká rostlina vylučuje víc kyslíků? Já mám dojem, že mořské řasy, ano, je to správně. Má mech kořeny? Ano, má, ne, nemá. Maki, to mi řekneš spíš ty. Já bych řekla, že jo, když to vyrveš, tak jako má tam nějaký kořínky, nejsou to kořeny, jako má strom, ale něco tam je, že jo. Prej nemá. Já takže bych to považovala furt, že má, protože se vlastně za něco drží, když se to tak vezme, jo, tak kytka jako se nevznáší ve vzduchu, takže za něco drží. Jestli je mech výtrusná rostlina, já jsem dal, že nen. No to je jak v podstatě houba, že má ty výtrusy. Jo, tak ne, ta se asi, já nevím, řekl bych, že ne. No prej ano je. Ale některý kvetou, to je pravda, některý kvetou, ale jenom některý. A kdo je lepší, Maki nebo Venda? No tak předpokládám, že to bude Maki, ano, jako vždy. A stává se Venda. My už, ty vogobacha, ty schody červený, až půjdeš po schodech, tak nahoře trošku skákej dřív, ty tam máš žebřík sice, já to mám přímo pod tu desku, protože jsem se malem zasekla pod deskou. Okej. Okay. Když jsme, já tady mám lukma, tak který mi to chtěl zkazit zase, že jo, jako klasicky. Smula, ale nepovedlo se. Máme tady teda, typuju, že to bude modrá. Dobře, ne. Modrá to nejde, jdu dolů. Typuju, že to bude červená. Ne, je to žlutá. Tak jdem žlutou. Je to žlutá do třetice všeho dobrého. Takže, a tam máme toho víc typů, co? Jo. A
Počkej, tady teď koukám, že se změnily postavy, jo. Aha, tak nic, no. Tak WTF. Jo, počka. Co? Nejsou tam vždycky, hele, tady je zatím, my jsme šli přes Nicky a tady je Nicky veliká, tady je kluk, tak jdeme přes kluk, to já není. Jsem šel klukem, ale to, ne, to nebylo kluk, to ono, tady modrá je to. Modrá, tak jsme červená, jo? A o, je to červená. Je to červená, super, jsem ráda, že to Venda takhle hezky našel. Tady Dobrej, máme... Obejděte to. Obejď... Vendovo oblíbené, ano, je to velmi oblíbené, jenom když dělá maky přímo přede mnou, takže v pohodě. Díky bohu, nebylo to až tak dlouhý a naštěstí to Venda jako moc nerozejbal, takže naštěstí to šlo udělat. Hlavně jako... jsem šel první. A šel si první, ano. Tady mám takový malý marshmallowny, mi to tak připomíná. Je, kolo, kurňa. Jinak už ty checkpointy slyším, že jako dělají takový zvuk, ale jako vůbec mi to nevadí. Jakože není to nic hroznýho, jo. Ne. Aspoň víte, já že to... se vám teda ten checkpoint dal, Venda to opět nedal. A my tady máme menší takový tobogán. Maki z kluzavka nesmí chybět, jasný. No jasný, úplně totálně jsem se rozsekala. Vendali a Maki, tady máme rozdělenou část, Vendo, když se sám dostaneš. Dobrý. Dobře, no. Krása. Máme tady rozdělenou část, takže budu doufat, že to v pohodě jenom takhle přeskáčeme. A mám tady otázky. Já taky. Tak povídej dřív ty vždycky, jo. Kdo byl lepší v prvním videu? Lightsaber virtuální realita. Lightsaber. Beat Saber asi. Beat Saber tady má být. Beat Saber. Ale nevím. Benda. Já? Jo, okay. Rozhodně ty, protože já jsem si tam strašně na to jako stěžovala, že Benda je lepší, ale... Když se teďka na to kouknu, jakože teďka, jako když hrajem, což Venda jako moc nehraje, já to hraju hlavně, tak jsem lepší už já, protože já už všechno dělám na Xtreme a prostě jedu bomby. Co tam máš ty za otázku? Já měl, jak se jmenují holky naše, prostě bylo vyměněný tvrdý Y, no, hrozný. Kolik videí jste vydali s Adopt Me? Tady 8 až 9, to jsem odhadl. Jakou hru Maki natočila jako první? Fashion Famous Escape from Hospital? Já myslím, že Fashion to byl. Rozhodně. Kdo zničil Dream Team v... Co? Eat the same color food? Radikal! Jo, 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 Radikal, pravda. A líbí se ti naše oby, ano. Tak to je všechno. A já tady mám jako barvu vlasů, jsi měla před 11 měsíci lehce růžou červenou, řekla bych, že červenou, protože růžou jsem na hlavě neměla. Jaký level máš ve Free the Facility, 23 nebo 25? Typuju 25, dobrý. Jak se jmenuje tvoje sestra v Roboxu? Moniny 97. A líbí se ti naše oby, ano. Krása, máme to. Zvládli jsme to, Venda, to mám nějakou... Velkou otázku nebo odpověď nebo prostě něco. Vendo, v jednom videu u Maki si říkal, že nebudeš obyhrát, pokud tam nebudou Mako kouklech, tak tady je máš, takže tam. A já tady mám jakože, prosím. Co máš ty? Jako, musím najít svou cestu, nebo to mám obskočit. Jo, vůbec dobrý. Totálně, musela nevím. Musela jsem to obskočit, byla tam prostě pomoc. Dobrý, tak to bych ještě nesměla jako spadnout, že jo, nebo rozsekat se o to. Chápeš, tady já nemůžu medočům, prostě tam já dál nemůžu. To je na prd. Jo, teďka to tam neskočím, ty bogo, no to je řidi. Takže speedrun pro všechny nakonec, okej, Vendo, poběž. Jinak... Ježi... Co to je zase za tam kravinu? Tam jako něco, ježiš, já jdu zase odsaď. No jak máš sakra vědět, že tam něco je pod tím, ha? No, to nevím. Počkej, koukneme se. Je tam něco? Typa jako blbá kamera. Není tam něco, tak to, aby si člověk jako fakt dával pozor. Já nevím, kde to... Dobře, tak když se nezabiju na tom prvním, co není vidět, tak zabiju se prostě na tom druhým, že jo? Tady opět mám přeskakování, tyvego, tak tohle přeskakování mě fakt jako štve, ale dobrý. Škoda, že tady fakt není ten checkpoint tady. Tady by se tak hodil. Dobrý, ha, jdeme, pohodě. No, teďku si nejsem jistý, no. Dobrý. No, tak ve prostřed někde. Ježišmarja, proč jsou tady takovýhle zase secrety, bože? Já nevím, ale zvala se to, je to fakt uprostřed. Koho toho to zase napadlo? To vůbec nevím. No, já jsem skočil teďko přesně do toho, no co to přesně je? Přesně do toho. A my tady jdeme jak nějakýho toho, hada, nebo něco takového, že... Vážně tady je další. Ale můj bože. Zase jsem skočil přesně do toho, co to je za blbost? Tady no jako. Jo, tak tohle přeskoč a stůj. Stůj, přeskoč no. Jakoby až k tý žlutý. Mám to.
Byl to porod, ale taky. Zvládlo se to, jo, pak když už se tam najde, ale tyjo, fakt tyhle ty neviditelné věci fakt jako nesnášíme. A já chápu, že se vám to líbí, ale pak většinou fakt už jednou dostaneme, nebo fakt jako velký rage, nebo prostě už budeme netrpělivý, já už to hrát nebudem. Takže máte štěstí, že jsme byli úplně na konci, kdyby to bylo asi na začátku, tak už končím. P, sledujeme každé vaše videjko, nejradši máme Doors. Vážně, kdy to jsme viděli jenom, teda hráli jenom párkrát, to ne. Asi tak, gratulujeme. Je zero, jelikož jsme v lese. No, zrovna jezera v lese nejsou, jako nějaký patůčky, které jsou většinou vyschlý, že jo, co si budem, tak jako tam jsou. Gratulujeme, dokončili jste toto lesní obě, doufáme, že se vám líbilo, pokud chcete další obě, určitě dejte ve videu vidět, co máte rádi, moc rádi pro vás postavíme další. A je Maki a Vendo, gratuluji, že jste dokončili tohle obě, tohle bylo druhé obě, co jsem s někým postavila, pokud máte zájem, řekněte si o další, samozřejmě, že máme zájem, jako, ale tohle to musí se nechat, že bylo jedno z nejvíc, jakoby, dá se říct, že i propracovaných obě. Jakože se mi hodně líbí tady to pozadí a zároveň jakože všechno bylo dobrý, nějaký rady jsem vám tam dala, co jako zase vylepšit něco, co můžete a my tady si jdem smrdou na tobogán, takže tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.